Krásný dobrý den, přátelé. Ahoj, já jsem Honza a srdečně vás vítám na mém kanále u dalšího videa z herní série FIFA 23, u dalšího dílu z naší série Spící obr, kde hrajeme za španělský klub Valencia, který se snažíme dostat zpátky tam, kam reálně patří, zpátky na vrchol španělské La Ligy, zpátky do evropských pohárů a nejlépe někam na špičku Evropy, ne tam, kde se pohybuje momentálně v reálném světě. Pod trenérem Gennárem Gattuzem, který vede i zde, ale tak nějak trošku pod naším drobnohledem. Takže ještě jednou ahoj. Jsem rád, že se na to video díváte. Ještě než se do videa vrhneme, tak bych ale chtěl přivítat další nové členy mého kanálu. V tomto momentě natáčím video, už máme 31 členů. Je neskutečný číslo, strašně moc vám děkuju za podporu. Je neskutečná. Takže opravdu fakt díky, díky, díky. No a my tady máme další dva členy, které jsem ještě nevítal. No a prvním z nich je Martin Kostka, který se zakoupil standardní permanentku na můj kanál. Moc děkuju za tvoji podporu, strašně moc si vážím. Ta standardní permanentka je opravdu, myslím si, velice přístupná, takže kdo byste mě chtěli podpořit, tak určitě můžete tady tou formou, je to pro mě strašně důležitý. No a potom dalším novým členem mého kanálu, který se zakoupil dokonce permanentku do Skyboxu, je Ondra Přibyl. Takže třetí člen Skyboxu, i tady ta nejluxusnější lože se začíná rozrůstat. Ona bude mít svoje výhody za chvilku a velký, to poznáte během pár dní. Momentálně bych tě chtěl tady přivítat mezi členy této vybrané společnosti, by se dalo říct. Děkuju moc za tady tu podporu, strašně moc jí cením. Chtěl bych připomenout všem, co mají VIP permanentky a permanentky do Skyboxu. Napište mi do inboxu na Instagramu. Já si vás přijám do blízkých přátel, máte tam možnost sledovat mé videa ze zákulisí, říkám tam věci i jako boky, můžete mě trošku víc poznat. A vlastně ten, kdo má VIP permanentku a permanentku do Skyboxu, tak má tady tu možnost a můžete se u mě dozvědět trošku víc i z osobního hlediska. Vidíte tam videa ze zákulisí, říkám tam taky nějaký pointy, takže určitě se tam zapojte, nebo napište mi, já si vás přidám, zatím vás tam je pár z toho, kolik už VIP permanentkářů a Skybox permanentkářů máme. Takže klidně napište. No a pokud se vám komukoliv, ať už členům kanálu, nebo odběratelům kanálu, nebo pokud neodbíráte, tak to změňte, dejte odběr. Ale pokud se vám bude video líbit, tak mu dejte prosím like, dejte odběr mému kanálu, povolte si oznámení, pište do komentářů, to všechno je důležité pro YouTube algoritmus. Koukněte na Instagram, přidejte se na Discord. No a samozřejmě, pokud byste chtěli zvolit finanční podporu, můžete zakoupit právě permanentku na můj kanál, stát se přímým členem. A třeba vlastně všichni členové kanálu vidí sérii Majitel s týdenním přednostním přístupem. Permanentkáři od VIP lože víš, mají všechna videa s týdenním přístupem, teda ještě ne, ale do úterka už by to tak mělo být, už by to mělo být opravdu týdenní předstih. Takže to určitě využijte, protože ta videa, na která se těšíte a která si píšete, vychází tím pádem dříve. No a já bych chtěl ještě jmenovitě poděkovat všem členům mého kanálu, všem členům VIP lože a ve Skyboxu. Ti mají moje jmenovité poděkování v každém videu. Moc děkuju, moc si toho cením. Teď už se pojďme vrhnout ale do dnešního dílu, protože nás čeká pokračování. A vy, co jste viděli samozřejmě poslední díl, tak víte, že nás dneska čeká trojice týmů, kteří momentálně figurují na 14., 15. a 16. místě. To znamená, mělo by to být 9 bodů, ale těžko říct, určitě si pamatujete minulý zápas se Žironou, kdy jsme málem o ty body přišli, takže to určitě nebude jednoduchý. A my se pokusíme tyto celky porazit, jsou jimi tedy, nebo jo, 14., 15., 16., říkám to správně, je to Getafe, je to Espanyol a je to Real Valladolid. Tady ty tři týmy nás dneska čekají v dnešním díle. No a počkejte, říkám to dobře? Jo, říkám to dobře. Tak, no a budeme mít jednu novinku. Samozřejmě vy víte, že dám na vaše komentáře, nicméně občas ta reakce v těch videích je pozdější, díky třeba právě přednostnímu přístupu, protože vy když potom to video vidíte a já už mám třeba týden natočené a mám už natočený další díl, tak teprve potom pochopitelně reaguju na ten komentář. Ale byl tam jeden trefný komentář, který mě hodně zaujal, poslal ho B9 East, čekám, že to tak asi čte, a ten napsal dát na pozici stopera Fulkiera, protože Diaka by tam docela slušně teče, nebudeme si vůbec hlát, Diaka by není moc dobrý momentálně a Mosquera, který má obří potenciál, ještě nedosahuje té úrovně, to znamená, já jsem ho dal na světlém hostování, bylo by fajn, kdyby aspoň zbytek sezóny dohostoval někde. No a měl si pravdu v tom, že Fulkierovi trvá se 2 týdny přeorientovat na stopera
A vzhledem k tomu, že momentálně Fulker není tak využívaný, tak bychom to zkusili. Zkusíme ho dát na stopera právě tady do těch tří zápasů, které třeba by nemusely být tak náročné. Vyzkoušíme si ho. Uvidíme, co to způsobí. A tím pádem bychom teoreticky možná mohli konečně řešit tu situaci v defenzivě, protože Diakaby má talent, měl by být dobrý, ale prostě hraje prd, dělá chyby a nelíbí se mi moc. Stejně jako se mi moc nelíbí Clever. Vy sice píšete, ať ho třeba koupím, nebo se ho zkusím koupit po hostování, ale upřímně řečeno, já spíš přemýšlím, že ho posadím, že se s ním vůbec nehraje dobře. Z nějakého neznámého důvodu, nevím proč, ale prostě u těch zápasů vůbec nesedí. V momentě, kdy tam mám potom Figueroa, tak je to úplně něco jiného, nebo i když tam jde potom Lino, ale momentálně dávám šanci všem ti to prostřídat. Třeba se to ještě změní, ale momentálně určitě ne Kluiverta nekoupím v tuhle chvíli, to je jako jednoznačné, tam tom nevidím vůbec žádný smysl. No a samozřejmě je tady velký boj ještě na pozici středních záložníků, hodně tady proti sobě bojuje Almeida s Moribou, dva mladí hráči a oba dva bojují jako lvi o to místo. Já je tak nějak různě prostřídávám a zatím si nemůžu vybrat. Jasná jednička je Nico a trošku výhoda pro tady ty dva hochy je, že Nico moc dlouho nevydrží v tom zápase, většinou je jako nejunavenější z těch středních záložníků. Takže pro ně je to dobré v tom, že já musím prostě ty střední záložníky dostřídat a oni se tím pádem dostanou do tempa a zahrajou si. Jak jste viděli sami, ve Valencii před domácím zákazem. Zápasem na Estadio Mestalla panuje čirá atmosféra, protože přijíždí Getafe. Momentálně se tady nacházíme docela dobré formě, vlastně jsme podlehali v posledních zápasech akorát Madridu. A to jak Atletiku, tak Realu. Ale obou těch zápasech to bylo opohovují gol. Takže rozhodně jsme tam nehráli nějaké druhé housle, byly to zajímavá utkání, byť oba dva Madridy byly lepší. No ale jakmile jsme přišli do souboju s těmi týmy pod námi, tak paradoxně to bylo vyrovnané. A týmy kolem nás, s těmi zase hrajeme docela prim. Třeba Sevilla jsme, myslím, herně přejeli. Výsledkově to dlouho tak nevypadalo, nakonec ano. Tady naše sestava, brána, jasná, no a teď obrana. Gaia Paulista Folkier Korea, to je tedy nové složení poprvé takto. Dneska hraje Lino i Moriba, González, Musa jsou jasní. No a v útoku Duro Cavani, ještě Musa, to je taky téma, který je k řešení. Ten taky nepřidal úplně bristní výkon, ale dáme mu ještě šanci. No a tady Getafe v bráně, Soria, obrana Angileri, Alderete, Duarte, Suárez, v záloze před nimi Munir, Arambari, Mia a Portu. A v útoku dvojice Inal a Mata. Takhle to postavil mistr Flores. Jdeme na to. Tady je statistika, která nám ukazuje, že Getafe zatím odhrálo 8 zápasů a vyhrálo pohupouhý jeden. Takže asi není moc pochyby o tom, kdo je favoritem dnešního mače. Ale tady ty zápasy dokáží být velmi zrádné. Protože Getafe se bude potřebovat jednoznačně zvednout. Teď ale dobrá rozhledávka po straně. Centr 2 pro tohle, to je obrovská šance! Škoda, že to byla hlavička a ne normálně střela. Teď ale vysílá Cavani dopředu Dura. A ten propál všechno, co mu stálo v cestě. Otevírá skóre, 13. minuta 1-0. Velice jednoduchá přihrávka od Cavaniho, pěkně na Dura. Ten to vzal vší silu a propál golmana. Vzal to způsobem, že buď toho urve i s hlavou, nebo to prostě bude gól. Durova forma je neskutečná v posledních zápasech. Tady to vidíte sami. 10 gólů v 16 utkáních. Teď další propad defenzivy Getafe! A vynikající zákrok. Tohle byla další velká šance, to byl Moribasi. Teď se Gaia chopí rohového kopu. Fanoušci jsou připraveni na to, že by to mohla být další nebezpečná příležitost. Jako už několikrát naše rohy byly.
zase docela dobře kopnuté, ale zkusíme z toho udělat ještě jeden centr, ale proč to šlo sem, to teďko nechápu. Ale naše napadání přináší ovoce! Cavani! Cavani! Minul bránu! A teď obrovská chyba golmana, sorry! A Cavani to nevyužil, měl jsem udělat kličku, ne střílet, ale to teď už jsem chytrý, už jsem to provedl. Tohle je docela zajímavé přečíslení, které bychom zvládli. Cavani! Zase výborně, sorry, já vychytal! No a teď nás málem mohli ty neproměněné možnosti mrzet. Tohle byl zákrok na poslední chvíli. Teď jsme vyrobili brutální chybu, ale Folkier zachránil situaci. A pozor, je to gol. Tak nakonec, ale offside, dobrý. Ale teď tam byla směsice chyb. A jenom dobře, že tohle bylo nakonec offsideové postavení. Rozhodčí nekompromisně mávl praporkem. Dobře, no tak, že to nebyl gol proti nám, tak OK. Teď ale dobrý balón! Další šance, teda nekončí gólem, ještě hlavička. Ne, prostě. Sorry, já se rozhodl, že prostě dneska chytnou všechno, krom té jedné branky. A teď pozor tady na tu šanci, ale tohle bude v pořádku. Tohle vykombinujeme ještě s Mamardašvilem a to už od začátku smrdilo průšvím, ale nakonec v pořádku. Dobrý, jsme z toho venku. No tak... Ale... No tak Musa. No, to nebyl úplně ideálně zvolený centr, ale... Nakonec jsme ještě udrželi balón. No to zkusí obstřelit, ale jeho rána byla zblokovaná. Jajaj. Teď tady je standardní situace. To se není pravda. Za prvý úplně zbytečný zákrok, já jsem myslel, že mám otočenýho jinýho hráče. Takže z toho byl faul, který byl úplně jako nepotřebný, protože neřešil absolutně nic, ta situace byla už dávno vyřešená. A pak takhle nešťastný gol. Ty krásno, no to snad není pravda. To se mi snad jenom zdá. Taková halus. Jak nám tady může také ten hráč projít? Mamardašvili chytá, ale to je prostě neskutečné, co se nám zase děje. Takže by nakonec ještě breaková situace nám pomohla. Tohle vypadá jednoznačně dobře, ale tam byl zatáhnutý zadres. Byl z toho alespoň rohový kop. Říkám, ty míváme nebezpečné. Ale ne dnešním zápase, druhý roh a po druhé žádný zázrak. No a tohle byl faul v pokutovém území. Ještě šance. Teď dobrý průnik po straně a tady je čerstvý. Dobrá přidávka, pojď. Ne, to se není pravda. Ale ještě získáme ten balón, dobře. Tenhle tak ne, ale prostě ne, nedaří se. Ten druhý poločas je hrozně rozháraný, vůbec se nám nedaří cokoliv, měli jsme strašně moc šancí. Teď jsme prostě nedali gól. Oh! Musa tady dobře zbíhá. To je dobrý balón! Ježiši Kriste, to se není možný!
Zkusíme experiment. Markus André na hrotu s Klevertem. Čerstvá dvojice. Ale zase nám tady prochází, teď dělal dobře Folkier. Teď dobře vybojované Klevert se k tomu míče nedostane. Tak možná teď Klevert! Zase to je zákrok! Hlavička! Ježiši Kriste! To je neuvěřitelný! Konec. Remizujeme s Chetafe 1-1. Nevyužili jsme snad 1000 šancí. Chetafe takový halus dal. Ježiši Kriste. To utkání skončilo 12-3. Vidíte ty očekávaný góly? 4,1:1,5, ale my jsme prostě z těch 12 střel se pouze 6x trefili do brány. A to, co už zatělo do brány, tak zase chytil goloman. To je prostě neskutečný takhle zápas nevyhrát. Pro naše postavení v tabulce to nic neznamená, co se týče jakoby pozičního postunu nebo prostě pozice. Jsme furt pátí. Ale zdaluje se nám Barcelona za Atletico Madrid, tam to teďka skočilo na 4 body. Vyjadáli bodu 5, no Real Madrid budou 15, tam to neřeším. No ale co je větší problém, než koukat dopředu, musíme koukat dozadu, protože máme na sebe nalepenou Celtu Vigo, která má stejně budu jako my, Sevilla je bod za námi, Atletico Bilbao o 2 body za námi a nesmíme zapenout ani na Almerii s Cadizem, který ztrácejí bodu 5. Ono ani ta 6-bodová ztráta Rayo Vallecana Betisu není jako úplně příšerná. Takže se nám to trošku změnilo. Chetafe je tím pádem teďkon 13. My budeme hrát s Valoidem, který je teďkon 17. OK. A potom hrajeme s Espanyolem, ten je 14. No nicméně tohleto je prostě ztráta bodů, to se nedá jinak nazvat. Naše druhá remíza v lize, zatím jsme těch remíz moc neměli, ale vidíte sami, že vlastně ze Celtou Vigo máme stejný účet, jenom prostě máme lepší skóre, proto jsme před nimi. Takže po bodové ztrátě v domácím zápase s Chetafe se přesouváme na Estadio José Zorrilla, kde hraje domácí Real Valladolid. A budeme doufat ve větší bodový zisk. Máme zase drobné úpravy sestavy, ale jenom nepatrné. Je to spíš o tom, že si chci stále ty hráče zkoušet. I proto máme, nebo byl vypnutý ten přestupový trh. Na začátku sezóny, protože prostě ty hráče si chci vyzkoušet, osahat, zjistit, koho reálně potřebujeme opravdu nahradit herně, koho ne. A už mám pár tipů, bez koho bych se asi ty sestavy obešel. Jinak už tady můžete vidět podle nástupu, že dneska hraje základní sestavě náš mladíčký talent Figueroa. Ale není to jediná změna. Přichází jedna změna, která tady taky ještě ani jednou nebyla. Uvidíte následně, tady ty sestava soupeře v bráně Masip. Obrana Escudero, Fedal, Joaquín, Fresneda. Záloze, defenzivní záložník Malsa a před ním čtveřice Kennedy, Aguado, Pérez, Plata. No a jeden hrotový útočník, kterým je Weissmann. Takhle to postavil trenér Pačeta. No a naše sestava jasná, bráně Mabarvašle, neodpovědná jednička momentálně. Obrana stejné složení jako minule, Gaia, Paulista, Folkier, Korea. Záloha tedy jedna změna, hraje Figueroa a Almeida, pardon, se vrací do sestavy González Musa. No a v útoku dneska poprvé od základní sestavy dvojice Duro Marcos André. Dneska nechám Cavaniho trošku odpočinout a uvidíme, co udělá tady ta dvojice, když bude hrát od začátku utkání. Teď jsem spustil pressing a Valoid má obrovské problémy s naším napadáním. Rovnou centr do vápna, škoda. Tohle dobrá hlavička, ještě rána. A první zákrok. Ten pressing se nám rozhodně vyplácí i teď. Tohle je další obrovská šance, je to 1-0. Tak to bylo rychle. Kdo to je? Marcos André, který otevírá skóre, ano, ne Hugo Duro, tak samozřejmě kdo jiný. Hugo Duro potvrzuje svou obrovskou formu. Ten agresivní pressing, který jsme na Valoid spustili, způsobil tady tu chybu v rozehrávce. No a tady už si u Gudru nedělal problém. Sebil si k penaltovému puntíku a těsně u něj napal balon k tyči.
kam se Galván nedokázal natáhnout a je to 1-0. Opět dobrý úvod zápasu. Chtělo by to ale určitě využívat dále naše šance, abychom nedopadli jako z zápase s Getafe. To stále není možné. To stále není pravda. Tak to bylo hodně rychlé srovnání. A úplně zbytečné. No to je slušná party. Tady se Gaia nechal namazat na chleba. Folkier tam zůstal sám. Nevím, kde je Paulista. Toho lídal Paulista, že tam byl Folkier úplně sám. Samozřejmě tohle nebyl jeho hráč, tohle není Folkierova chyba, to byl hráč Paulisty, který ho nechal pláchnout. Je to 1-1. Neskutečná šance, neuvěřitelný zákrak Mamardašviliho a naštěstí to bylo offside, protože tam by byla dorážka, která by pravděpodobně končit, no a zase to spíš offside nebyl tohleto, no. Teď dobrá příležitost. Ještě pěkná nahrávka a absolutně příšerná střela. Tohle nesedlo, ale bude z toho alespoň rohový kop. Výborná Musava přihrávka! To je škoda, že tohle Marcos André nedoběhl. Ou! Tak tohle to je velký problém. A neskutečný zákrok teďkom předvedl Korea, který vypíchl ten balón. Tak teď nás Korea zachránil jednoznačně. A teď si ještě dokázal dobře poradit tady v té kombinaci. Ale no tak ne, Marcos André neudří ten balón, bohužel. Fua, teď nás zvalo, neskutečně vymíchal. To je teda zase něco. Dneska to vypadá, že tady ty níže postavené týmy nás hodlají hodně, hodně trápit. Tak teď už snad konečně jsme se dokázali vymanit po těch třech rohových kopuch. Valoidu pryč a teď je tady breaková situace. Zblokovaná rána. To je neuvěřitelné, jak nám tam teď hráč prošel. Ty kráso. Za první je to, že byl Mamardašvili tak vysoko, já jsem ho nevytáhl. Obvykle vždycky toho golmana vytáhnu trošičku a zastavím. Ale Mamardašvili byl hrozně vysoko sám od sebe. Tady je v bráně, najednou vyběhne a... No, dobře. A to bych asi udělal taky, no já bych zastavil dřív s tím. Ale tohle vypadá, že udělal sám a... Útočník Valoidu si teda poradil chladnokrevně, no a my prohráváme 2-1 a musím říct, že zase druhý poločas a zase tečeme. A teď to udělá výborně Figueroa. Přihrává, tohle to, šance, Cavani, gól 2-2! Cavani se dotkl poprvé balónu a srovnává, to jsme potřebovali. Ah. Tak dvě střídání, zahřešil Nico a Hugo Duro, paradoxně nechal jsem tam Marcosa Andreho. A Cavani to propál neskutečným způsobem. Golman byl ještě v pohybu k druhé tyči, než se stihl rozmyslet, že to vlastně letí na druhou stranu. Opět výborně Figueroa. To je dobrý balon. Ještě jednou Cavani gól! Takhle se to dělá! Za prvé u obou těch gólů to fantasticky sehrál Figueroa, ale fantasticky. No a u obou těchto gólů zakončuje úspěšně Cavani. Tak to je paráda, obváčíme mimo utkání, to střídání pomohlo neskutečně. A zase po dlouhé době vedeme v zápase. A že bude Cavani žolík, to by mě nenapadlo.
Cavani mu stačily 4 minuty na to, aby dal 2 góly a otočil vývoj utkání. Já jsem teďkon zkusil znovu poslat do hry Kluiverta do útoku, jestli by nám tam nevypomohl. A Folkier tady byl krátký v tom skluzu, ale výborně to vystál teďkon. Ani nevím, kdo to byl. A tady rozhodčí píská faul, myslím si, že hodně přísný teda. Ale Cavani opravdu teďkon bude hrát s Klevertem na hrotu. Do hry šel i Lino místo Folkiera, který už tam má taky plné kecky. Ten odehrál vynikající utkání. No a teď Klevert to udělá právě dobře. A tady opět Cavani! Cavani! Já už jsem chtěl říct, že to je hat-trick, ale Cavani ho rána proletěla vedle tyče. Ta škody. My se dokázali z toho dobře vykombinovat a jdeme do breaku, protože Vlávi samozřejmě už otevírá tu obranu, tady je Cavani. Je to hat-trick! Cavani dává hat-trick! Během asi 15 nebo 20 minut a vedeme 4-2. Tak to je paráda, Cavani to trefil z první a krásně. To nemá chybu. No a vypadá to, že tohle to už našeho soupeře definitivně zlomilo, protože má velice průchozí defenzivu. Tady opět Cavani! Je neuvěřitelné, co Cavani předvádí od svého příchodu. Přišel někdy v 62. minutě, mám takový pocit, něco takového a dal 4 góly. Ale obrana Valoidu už je děravá, už jsou deprimovaní a na to, že jsme prohrávali 2-1. Než přišel Cavani, tak tohle to je vývoj, který bych neočekával. Navíc tam byla fáze zápasu, kdy jsme byli fakt horší. Ale tady ten příchod Cavaniho z lavičky to všechno změnil. A ještě přikládá další políček prostě. 83. minutě. 5-2, 4 góly během takovéto chvíle. To mi připomíná výkon Roberta Lewandowského, který dal myslím nějak podobně, ale 5. A to si opravdu zaslouží naprosté absolutorium. Co je trošku na zvážení, je to, že jsme 2 góly. Tak tohle bylo těsný. Že jsme 2 góly dostali. A že přece jenom defenzivě furt nejsme tak pevní a jistí v kramflecích. A tady opět Cavani. A tentokrát asi bude muset rozehrát. Ale udělal to výborně. To je dobrá akce. Tady je Kluivert. Ten neprostřel golmana už v 90. minutě. Ale špatný výkop způsobuje to, že jsme opět u balónu. To je Musa, který přihrává Cavanimu. Cavani mohl být jako Lewandowski dát 5 gólů během asi 30 minut. Nepovedlo se, nevadí. Tak tady ten zápas, který vypadal prakticky hodinu, že budeme možná rádi za bod, tak tady ten muž totálně změnil všechno, co do té doby platilo. A my vítězíme 5-2. No, statisticky to nebylo zas tak dominantní, vidíte, držení míče 50-50, střel 11-6, ale vlastně asi by bylo zajímavé vidět statistiky, než přišel hry Cavani, tam to muselo být na střeli vlastně reálně třeba 5-5 od té doby. Protože Cavani měl 6 střel, no tak ještě méně vlastně, měl 6 střel, z toho dal 4 góly, takže to muselo být možná klidněji. No, mohlo to být možná 5-5, dost možná jo. No ale Edinson Cavani potom přišel a vlastně úplně zdevastoval našeho soupeře, dobrý. Tady je, myslím si, relativně trefný titulek. 4-gólový Cavani zničil obranu. Já myslím, že to je asi nejtrefnější, co se dá říct. Byla to show jednoho hráče, který si 4-gólovým příspěvkem zajista ohromil domácí ochozy. Myslím, že mluví za vše. Já jsem se toho mají úplně u vytržení. Jinak pro tabulku to znamená to, že my jsme samozřejmě stále pátí, tam jako není moc co, my jsme byli docela daleko. Ale přiblížili jsme se Barceloně. Barcelona musela totiž padnout,
otázka je s kým, tak remizoval ze Sevillou. Sevilla je zatím, je takový osmá, tam malinko ztrácí, docela se nám tam vycpalo Celta Vigo. No a to teď Bilbao se vrátil, ten je momentálně šestý, ztrácí 11 dva body. Celta Vigo ze Sevillou 3, měli jsme dva body od Barcelony. A 4 body od, já si myslím, že asi trojice, Real Madrid, to ani nemusím vyslovat, ale ta přední trojice je jako nedostižitelná letos. Ty vypadají, že jsou jako vlastní ligu, nebo takhle, Real Madrid jde vlastní ligu, pak tam máme souboj Vyjada, Atletico Madrid, Balcova, tam je spíš taky jako sparring partner, od začátku vlastně tam vysí na to čtvrtém místě. No a pak bude souboj o to páté, šesté místo mezi námi, Atletikem, Bilbao, Celtou Vigo, Sevillou. Řekl bych, že to je všechno, myslím si, že tady ty čtyři týmy si to ty místa rozdají. A uvidíme, protože máme za sebou 17 zápasů. A to znamená, že ještě dva zápasy a budeme v polovině sezóny, ono se to nezdá, ale my vlastně teď odhrajeme zápas a v příštím díle už se překlopíme do druhé poloviny, ono to fakt jako letí. Takže nějakých 12 dílů dohromady a máme za sebou možná 11, ale za sebou celou sezónu. Takže ono to frčí jako blázen. A možná 10, kdo ví, jak to bude vycházet. Ale bude to zajímavý. Nás teď teda bude čekat poslední utkání dnešního dílu. To bude ze Celtou Vigo. Ne, prdlej, s Espanolem, co to melu. A Espanol je 13. momentálně. 13. místo 21 bodů. Takže zase tým, který bychom měli porazit, ale viděli jste sami, že i 18. Počkej, já to asi říkám, co jdu špatně. Co on to není Valaloid, on je to Valadolid. Jak se to čte? Ne, jak se to čte? Já španělsky nemůžu. Realova... Valadolid? Možná. Ten to četl, to mi nemůžete říct. Vlastně nemůžete, že jo? Když to vidíte až potom. To bylo chytrý. Hodně chytrý. Občas... Já jsem občas fakt debil, ty vole. Jo, nic jdeme dál. Tak, přesouváme se tady do posledního zápasu dnešního dílu. A možná budete překvapení, kdo proti Espanyol dneska nastoupí, ale zkouším další ještě věci. Chci to prostě vyzkoušet, už víme tak nějak, co nám funguje, ale dneska je tady ještě ten experiment, protože nechci úplně zahazovat Kluiverta, že on jako číslama není špatný hráč vůbec. A nechci zase úplně říct, ne, nechceme ho, ne, nekoupíme ho, ne, nic. Prostě dáme mu šanci, ale nebude hrát dneska nalevo. Docela se mi líbilo, jak hrál v útoku, protože dokázal, že je docela technický, dokázal udržet balóny a rozehrát je šikovně. Takže dneska nastoupí už od začátku v útoku a potom tam máme malou rošádu, ještě na krajích obrany. Takže to uvidíte teď sami, brána je jasná, tam není co řešit. No a teď obrana, důležité je vpravo, dneska hraje Vázquez v základní sestavě. A všimněte si, že hraje Korea zase na záloze, hraje Figueroa a v útoku tady dvojice Kluivert, Marcos André. No a všimněte si, že nehraje teda poprvé vlastně Ugoduro vůbec z základu. No a hlavně na pozici stopera nehraje Bautista, ale je to tam celé přeházené. Takže to bude taková novinka tady v tom zápase. Jinak u našeho soupeře mě zajímal jediný hráč, tím byl Brightwhite a ten je na stěhce. Takže to je asi tak jako všechno. Tak jsem zvědavý, jak nám to bude fungovat. Takže stoperská dvojice ve složení Folkier. Diakaby má tady dnes svou premiéru. No a tady už je balón na Kluiverta. No bohužel ale nedoputoval až k cíli. Dobře, vypomohl defenzívě. Jeden ze záložníků, nevšiml jsem si, kdo to byl. A teď přesně ono. Přesně proto jsem chtěl Kluiverta. No a pozor! A tohle to je šance! To je 1-0! A to je přesně ta situace, kdy Kluivert dokáže technicky udržet balón. Je to něco podobné jako Cavani, ale Cavani to spíše drží u toho vápna. Kluivert je tady spíše kombinační. Znamená, Cavani se nám hodně hodí třeba do toho závěru právě, kdy ta jeho silová hra nám tam pomůže. A v úvodu, kdy potřebujeme techniku, tak je tam dobrý Kluivert. Možná by tohle to mohlo fungovat. Neskutečný. Třetí zápas po sobě, vedeme a dostaneme okamžitě góla, ale po čem zase?
Já jsem to prostě neměl komu nahrát a tady, jak jsem se snažil z toho dostat, tak ten balon odskočil a odrazil se na napadající hráče. No a tady Mamar Rašeli už jenom chtěl vyběhnout, tam už to moc neudělá. A úplně identicky, v každém zápase dneska, vedeme rychle a hnedka se necháme srovnat. Ale tohle jde na můj vrub, tohle jsem prostě podělal, nedá se svítit. Tohle je dobrý zisk balónu a velikánská šance. A je to gól! Kluivert dává gól a jsme zpátky ve vedení. Vůbec teda nechápu, jak tam poskládal ty nohy. Ale ve 20. minutě si bereme vedení zpět. Tohle to byla nahrávka, která točně to rozhodla. Potom už Marcos André výborně a no tak tohle bylo od Kluiverta hodně technicky zmáknuté. Nejdřív zpracování hrudí, výskok, trefeno, 2-1. Tohle bylo dobré, obětavé, to je další pěkná akce. Kluivert znovu, ale tentokrát neměl prostor k zakončení a byla z toho jen taková propagační střela. Opět dokázal Kluivert udržet balon a rozehrá to na Figueroa. Ten přihrává pod sebe, ale bohužel to tam dokázali obránci Espanyolu přečíst. No ale naše napadání se vyplatilo. Vybojovali jsme si auto ve vhazování. No tohle byl podle mě faul na Figueroa teda. A teď pozor, tady bude muset Folkier zabrat a zvládne to. A tohle to pískneš? To si děláš ze mě prču. Teď se Vázquez odvážně vydává kupředu, ale odskočil mu balon. Nicméně opět následné napadání způsobuje šanci, ještě dorážka a neskutečný zákrok. Tohle byla další gól, kterou jsme nevyužili. Gaia spěchá, protože vidí, že máme tlak, že tady je možnost s tím něco udělat. Ten tlak tam je. Tohle je dobře kopnutý roh. Ale hlavička mimo. Teď nám opět napadání přineslo zisk míče. Teď se výborně Marcos André obtočil. Pálí a je to gól! Pumelice, 39. minuta, 3-1. No dvojice Marcos André, Kluivert nevypadá vůbec zle. André byl na hranici velkého vápna, viděl, že se tam stahují obránci k němu. Že by to nepřesprintoval, tak to prostě napálil. Trefil to k tyči nechytatelně. A tady vidíte tu obrovskou radost. A Fernandez jak lituje. Sedmý gol Marcos Andrého. Naši útočníci teď on opravdu bálí. Figueroa je normálně, jak mi přijde kouzelník. A bohužel Kluivert si tady neporadil, byl v těžké pozici mezi třemi hráči, ale dobře. Dobře v obraně zvládnuto, výborně vykombinováno a jdeme opět kupředu. Teď přemýšlím, kam to nahrát, aby to dávalo smysl, ale zaber! Ježíši Kriste, kdo to byl Moriba, kde má dvojku? Asi Moriba, ne? Ale opět jsme to zvládli. Jdeme kupředu, ale to měla by přilávka trošku nikam jinam, nevadí. Konec prvního poločasu, nakonec to začalo dobře, pak se to zkomplikovalo, ale nakonec vše dobře končí, po první půli vedeme 3-1. Teď si Niko poradil neskutečným způsobem, ale o balon přišel, nicméně my bychom mohli napadat ještě tady tu situaci, zvýšíme pressing, ale vypadá to, že se nám z toho, dostanou se nám z toho hráči Espanyolu. Ale my to dokážeme opět bravurně odbránit a i to otočit tak, že bychom mohli jít. Kluivert dobře opět podržel balon. Tohle bylo na Marcosa Andreho moc. Tam nemohl se dostat, ale dobrý ještě defenzivní zákrok. Ale zase ta finální přihrávka směrem do vápna nebyla úplně precizní.
Teď to bylo, tohle bylo výborně zvládnuté. Balon na Kluiverta, Kluivert je rychlý. Dokáže to míč dostat. Ještě zasekl ten balon. Střílí, tady je Figueroa, ten taky pálí. A nakonec toho není nic než jenom zákrok brankaře. No a prostřídáme a budeme tady mít ještě další premiéru, nebo nevím, jestli už hrál, ale rozhodně to vyzkoušíme. Do hry Bright White, pozor. Ale do hry se dostane Lato na pozici krajního obránce. Zde dej Marcos André Horikavány. Korea jde ze hry, taky do hry jde právě Lato. Zkusíme to, jak nám tam bude fungovat. A máme k dispozici rohový kop, který je kopnutý neúplně špatně. Dostal ještě následná akce, ještě jeden centr vabra, tam je Cavani. A nakonec jsme ten balon nezískali, jsme tomu měli hodně blízko, ale následné napadání vypadá to, že povede opět k zisku míče. Je to těsné, ale ano, máme balon. Tady opět Figueroa, ten hraje vynikající zápas, znovu musím říct. Teď ale už asi i vinou únavy ztrácí míč. A teď to bude muset doběhnout, pozor. To bude jako situace, ještě není zdaleka vyhráno, ono 3-2 může být zrádné. Tam se nám může soupeř chytnout jednou brankou, která právě přichází. Teď jsem to krásně přivolal, jsem to ale vůl. Úplně zbytečný gól, který vůbec nemusel nastat. Bylo absolutně nesmyslné. Opět to udělal vynikajícně Figueroa, nahrává Kluivertovi. Ten rozehrává, ale tohle bylo špatně zpracované, tím pádem už nemohlo jít ani ke střele. Teď jsem si vytáhl omylem ze stoperem, ale nakonec to ukázalo jako šťastná varianta. No, to je ale hezky rozehraný. Proč nepokračuješ v pohybu, kámo? Co tě k tomu vede? Vypadá to, že to nakonec ale udržíme. A i vykombinujeme. A můžeme jít kupředu. To se povedlo, už jsem chtěl říct, že Kluivert jde sám na bránu. Ale tohle je nepříjemné, protože je to už jenom o gol a vypadá to, že Espanyol se začíná zvedat. A teď jsem tady propadl s obráncem, ale naštěstí se podařilo opět se z toho dostat ven. A tady je Cavani, který si pomůže s Kluivertem, který běžel a Cavani zastavil. Tak teď nevím, proč Cavani zastavil. Čekal jsem, že bude pokračovat v pohybu a že mu už jenom přihraju. Dobře, tohle není faul, ale Kluivert zase není v pohybu, i když teď on to možná doběhne. A zažlutí se Kluivertovi. Já jdu hlídat tu přihrávku, střelovat si pohlídá golman. Nepohlídá, 3-3. To se není pravda. Takže Espanyol z dvou střel dá dva góly. A srovná na 3-3. Tak to jsem to krásně přivolal, to srovnání. Snažil jsem se hlídat ty přihrávky, spolíhal jsem na to, že střelu na Barrašovi si pokryje. Teď jsem si rozebral ty hráče, no a... Myslím si, že Mamardašvili už chytil i těžší věci, než bylo tohle. Konec. Tak tohle to jsem dobře dojebal. Ztrácíme zápas, který byl jasně rozhraný v náš prospěch. A tady z toho trojzápasu, kdy jsem čekal, že získáme 9 bodů, tak jich získáváme pouze 5. No a muž, který hájí naší bránu, nemá úplně čisté srdce v dnešním zápase. Na našem postavení to nemění vůbec nic, my jsme stále na 5. místě, ale zase už to jsou 3 body na Atletico Madrid. A pro mě trošku překvapivě zmiňuji právě Atletico Madrid, protože Barcelona se před ní dostala. A Atletico za první ztratilo kontakt s Realem Madrid, který tam jako jediné tak nějak pár zápasů zpátky mělo.
a padá tou tabulkou dolů z druhého místa je čtvrté. A najednou je tam Barcelona, přitažená na Villarreal, takže měním. To, co jsem říkal, vypadá to, že Atletico Madrid nějak ztrácí dech. No a najednou máme nedostřel my. Nicméně my tady máme stejně bodu jako Atletico Bilbao. Bod za námi je Celta Vigo a tři body za námi je Sevilla. Potom tam může propad, právě je tam právě Espanyol. Ten jsme teď remizovali, zbytečně úplně, to mě fakt štve. Ale ukazuje se, že to bude těžký boj, že žádný soupeř prostě není slabý. No a nás v příštím díle čeká hned první zápas a ten bude s Atleticem Bilbao. To znamená hnedka vlastně, než začne přestupové období, tak nás tam čeká toto utkání, které bude hodně zásadní. Potom začne i přestupák, my budeme hrát s Malorkou, která je kolikátá? 18. No tak nebudu říkat, že 3 body, ale chtěl bych 3 body. A třetí zápas bude s Villarrealem, to znamená čekání nás dvě brutálně těžká utkání. Athletic Bilbao a druhý Villarreal a k tomu Mallorca. No a vlastně zápasem s Villarrealem, zápasem s Athleticem Bilbao uzavřeme tu první polovinu sezóny, načneme druhou a načneme přestupové období. To znamená, já už mám napsané typy, které jste mi psali, protože tohle video vychází dřív, než asi reálně budete moct mi odpovědět. Jo, pardon, a ještě nás čeká vlastně Superkopa. Takže možná, že nebudeme hrát to utkání s... Asi nebudeme hrát utkání s Villarrealem, budeme hrát asi s Athleticem Bilbao, s Mallorcou a pak si dáme Supercup. My tam máme nalosovaný Real Madrid, bohužel. Druhá dvojice je Real Betis Barcelona, takže z těch dvou Realů jsme dostali my ten horší, obrazně řečeno, do Superkopy. A tady bude potom přestupák, to znamená, my tady budeme určitě něco dělat, nějakou aktivitu budeme vyvíjet. Otázka je jakou, protože typy mi píšete, já se na ně samozřejmě dívám, zkusím se nad nima zamyslet, ale asi by to někoho přivést chtělo. Otázka je, na jakou pozici, protože ten tým jako takovej vlastně jako není úplně marný. Ale jako já trošičku cítím, nejhorší je, že třeba ty hráči, který mě úplně neštimujou, nebo se kterýma se mi takhle hraje úplně dobře, tak mají vysoký potenciál, třeba Musa, jo, a ten jako nepodává vůbec dobrý výkony. Jestli ho prostě třeba neskusit poslat na hostovačku a nepřivést nikoho, já nevím. Já se vám na to, co jste psali do komentářů, sám se mrknu, kdo by mi dával nějaký smysl a podle toho se přizpůsobím. Možná nebyl špatný nějaký střední záložník, máme mladýho Almeidu a mladýho Moribu, ale možná nějaká větší kvalita by nebyla špatná, protože ten tým, jak tak teďkon je, jako není špatný. Ale aby ten tým mohl být úspěšný ve španělské lize a hrát v Evropě solidně, tak bude muset být aspoň 80-kový. A musíme přemýšlet, kdo je schopen se přes tu 80-ku reálně během tady té sezony dostat, nebo aspoň třeba během té následující. A do ten nárok vůbec nemá. Takže to je na promyšlení a samozřejmě musíme taky přemýšlet nad tím, že teď to máme vyřešené. Teď tady máme nalevo Kluiverta, máme tady Lina, máme tady Figueroa, máme tady Musa. Jenomže po sezóně pravděpodobně Kluivert s Linem odejde, to znamená, my budeme mít jenom Figueroa, jenom Musa, pak tady je Castillejo, ale tak ten samozřejmě už úplně asi neporoste. A to je z těch nějakých solidních krajních hráčů všechno. To znamená, asi primárně budeme muset dávat nějaký krajní záložníky. A máme dva talentovaný, vidíte, že Figueroa má 73, maminko nám porostl. Ale jestli ho třeba neposlat na zbytek sezony na hostování, nepřivést nikoho teď, aby se Figueroa rozhrál fakt jako v každém zápase a my jsme tam dávali někoho fakt jako kvalitního. Protože Figueroa jako hraje dobře, přijde mi, že hraje možná i nejlíp. Ale nevím, já fakt nevím. Promyslím, ti, co máte přednostní přístup, tak mi napište klidně tady tomu videu, na to budu moc reagovat, protože tady to, jak to tady je, tohle video vychází s přednostním přístupem. Jak to tady je, vychází ve středu s přednostním přístupem a vychází potom další týden v pondělí. To znamená, budu tam mít čas reagovat na to, protože, no, uvidíme. Prostě mi napište, ono se tím zeskazí, můžeme to aplikovat do budoucna. Takže s touto aktuální situací se vám loučím pro dnešní díl. Jako jste se dívali, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát prosím like. Taky pokud neolíbíte můj kanál, dejte dole pod videem odběr, to fakt mega důležitý, moc mě to podpoří. Samozřejmě pište komentáře, povolte si oznámení, to všechno důležitý pro YouTube algoritmus.
A pokud byste chtěli zvolit i finanční podporu a třeba získat přednost přístup videím, zapište si permanentku na můj kanál. Budu moc za to rád. A já se na vás budu těšit u dalšího dílu, jakékoliv z mojí kariéry. Mějte se moc krásně, hezký zbytek dne, se vám daří. Mějte se fajn a zase u dalšího dílu. Ahoj!